Ahoj, sešlo se mi doma nedávno několik mikrofonů malomembránových kondenzátorových a v tomhle videu budete moct posoudit sami rozdíly ve zvuku. Jsou to konkrétně mikrofony Behringer C2 Rode NT5 Octava MK01201 MSP2 AKG 170 P170 a ještě Ovid systém CC100, který tam úplně nepatří, protože to takový ten malinký mikrofon, co se připíná přímo na nástroj, ale tak pro srovnání myslím, že to není špatné. Děkuji tímto Ralfovi Schutovi za zapůjčení oktávy, nebo oktáv, a za ten nápad, že by se mohl tohle video udělat. A veškeré technické detaily, nebo veškeré nevím, ale většinu z nich jsem se snažil napsat pod video, takže můžete se podívat, jak jsem to natáčel. Není to nijak upravované, ten zvuk. A snažil jsem se snímat ten nástroj ze vzdálenosti 30 cm. Tak vy si teďka můžete poslechnout, jaké jsou mezi těma mikrofonama rozdíly. Samozřejmě ten test by měl větší smysl, kdybych do něho zařadil i nějaký mikrofon, který stojí stejně jako všechny tyhle mikrofony dohromady, ale nemám ho, takže jsem ho tam nezařadil. Thank you.
Thank you.